Na té pravé straně, na tom papíře, který jste dostali, no, je to trošičku upravené, není změní, to výrazně vyznačí, ale vyzkoušíme. Teď se vám postupně rozsvěcovali, tam by se měli postupně hlasy na dnešky. No, je to trošičku jinak zapojená. Takže ti, co se zhodnotí, tak si budou součástí, které nám tam stály. Takže hodnotil si procházku, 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 Tak, ok. Tak, ok.